Hele, co jste si to uvařili? Guláš. Pro tebe. Guláš ne. Guláš ne. Máš všude šimo. Já vám nepůjdu. Co? Tak to je jedno, co ty nejíš. To máš i v nose. Michale, já tam nechci bejt. Však tam nejseš. Autorský práva. Já tady nejsem. Natočíme. Autorský práva. Autorský práva, hele, hele. Pěkný. A jaký jste použili recept? Žádný. Nezděluje. Kvalitní. Kvalitní, dal nám to. Dali jste tam šlehačku? Máte tam šlehačku? Mizony. Ano, určitě, i brusinky. Máte tam cukr? Ano. Dobře, děkuju.